Ahoj, dneska se pokusím zamezit těm nerovnostem na mém trávníku, protože už mám tu profesionální dřetenovou cekačku, tak potřebuju, aby ten střih byl opravdu precizní a nikde nebyl žádný hrbol. Ideální by samozřejmě bylo vzít to rotavátorem a všechno to stáhnout hrábem a prknem. Tady už jsem včera položil 17 pytlů substrátu, půjčil jsem si nevlační hrábě a těch 17 pytlů tady zmizelo úplně jako nic. Tady je třeba takové jakoby vyvýšenina, takže to potřebuji já dokupy. Tady se mi semínko neuchytilo, takže to taky potřebuji ještě malinko upravit. A mám tady teda na to nivelační hrábě, mám tady takovouhle prkno, se kterým to budu tahat. Ale hlavně, dneska jsem přivez dalších 30 pytlů tady toho opravdu skvělého substrátu. Já jsem posledně používal trávníkový substrát od Agra a používal jsem na to vlastně ten válec a substrát. Tam bylo hrozně bordelu. Tohleto odpovídá. Tam není jediná větvička, vůbec nic, jako rozhodně se tohleto vyplatí koupit. Vůbec žádný bordel, vůbec nepotřebujete válec a substrát, jenom to dáte na ten trávník. A je tam toho přemýčitýho písku hodně. Vypadá to opravdu, já už jiný nikdy nechci používat. Už jenom tohleto. No tak jdem na to. Je to takový pokus. Doufám, že se mi to povede a už to budu moct pustit z hlavy ty nerovnosti. Tak jsem se to jenom malinko rozprostřel do těch jolíků. A plán je takovej, že teďka se to vlastně roztahám těma nejvlačšíma hráběma. A pak to tím prknem budu pomaličku se pokoušet rovnat do roviny. Podívejte se na matroš. Nádhera, co? Žádná větvička, nic. S tímhle se úžasně pracuje. Ze 30 pytlů jí zbývá 6, s tím, že jsem tady ještě nějaké kupečky teďka rozsypal. Popravdě mi to nejde a ani mi to nebaví. Zkusil jsem přítel na telefonu a ten teda doporučuje zkusit to rozprostřít smetákem, no tak jdu to zkusit. Možná můj problém nakonec vyřešej obyčejný hrábě. Jde to s tímhle taky hezky rozprostřít. Takže za chvilku bude finále, protože dojde hlína, nebo teda substrát. Mám to uhrábnutý. Pokusil jsem se to srovnat do rovinky. Tak, teďka to uvalcuju. A když bude potřeba, tak to ještě znova doházím. Válec klasicky nemám, ale mám tady tu krasavici. Takže vřeteno dám nahoru a pěkně to uvalcujeme.
Nevím, no. V každém případě se vám to jenom zdá mokrý, když to není. Ale prostě zase mi to ještě horší, než to bylo. Nevím. Ach jo. Nejhorší práce je práce s línou. No nic. Já jsem jdu dát zbývajících 6 pitů. Zkusím to zase rozhrabat. Znova uvalcovat. Ještě doházím semínko, mám ho dost. Jdem zalejvat. Je to jasný. Příští rok aerifikace, napískování, prostě se založí nový trávník pořádně, jak se má dělat. Hotovo. Žádný pytel nezbyl. Jako, je to lepší, zakryl jsem místa, který jsem potřeboval, ale nemůžu říct, že jsem spokojený. Prostě tady furt ty hrbolky nějaký jsou. Já doufám, že až vytíčí nový semínko a ta tráva proroste, že se to malinko srovná, i když moc nedoufám. Takže úplně se to nepovedlo podle představ. 47 pětů substrátů. Stálo skoro 10 000 korun. Takže nevím. V každém případě budu rád, když mi ti z vás, kteří tohleto řešili a vyřešili, napíšou komentář, jak to dokázali. Jestli toho substrátu furt málo, nevím. Ale jako... No, dejte vědět. Budu rád za vaše názory, v každém případě. Uvidíme se v dalšího videa. Čau.